Úloha číslo 5. Poslechněte si hlasovou zprávu. Zprávu uslyšíte dvakrát. Pak napište správné řešení pro úkoly 21 až 25. Začínáme. Teď si přečtěte úkoly 21 až 25. Máte na to 1 minutu. Číslo 0 je příklad. Teď si poslechněte zprávu a napište správné řešení. Zpráva. Úkoly číslo 21 až 25. Ahoj Světlano, tady Markéta. Zvu tě na oslavu k nám na chalupu. Koupili jsme ji teprve letos v červnu a je v obci, která se jmenuje Růšťka. Radši ti nadiktuju to jméno. R, U s kroužkem, žet, J, K, krátké A. Ta obec je asi 10 kilometrů od Vsetína. Autem mi to trvá 14 minut. Ve středu 16. srpna tam organizujeme malou párty. Přijede taky Eva z Pardubic a Eliška z Brandýsa. Elišce bylo 12. srpna 30 let, tak to musíme všechny společně oslavit. Přijedu pro tebe na nádraží do Vsetína. Jen mi zavolej, v kolik hodin přijedeš z Prahy. Volej prosím tě ještě dnes do práce na číslo 753 415 289. Ahoj Světlano, tady Markéta. Zvu tě na oslavu k nám na chalupu. Koupili jsme ji teprve letos v červnu a je v obci, která se jmenuje Růšťka. Radši ti nadiktuju to jméno. R, U s kroužkem, žet, J, K, krátké A. Ta obec je asi 10 kilometrů od Vsetína. Autem mi to trvá 14 minut. Ve středu 16. srpna tam organizujeme malou párty. Přijede taky Eva z Pardubic a Eliška z Brandýsa. Elišce bylo 12. srpna 30 let, tak to musíme všechny společně oslavit. Přijedu pro tebe na nádraží do Vsetína. Jen mi zavolej, v kolik hodin přijedeš z Prahy. Volej prosím tě ještě dnes do práce na číslo 753 415 289. To je konec úlohy číslo 5. Můžete si zkontrolovat všechny úlohy. Nezapomeňte napsat odpovědi do odpovědního listu.